Horizont středem pravá jedna, 180
svoji tému, že já my ho nemáme z čeho vzít. No, pak nemáme, no. Jdeme někam tady dokoupit. Jo, no. No ty píču, co to kurva je? To je fajn, ale ono to ne, jako to má jenom vůli, ale... Já jsem si všiml, že to pak bere, ale ty píčo. Ale normálně to bere. Tak jo, tohle nevím, jestli to píčo.